To za mnou je Jihlava, ta přede mnou je Jihlavská zoo a venku leje jako z konve už od rána, což je úplně, ale úplně nejlepší počasí na focení zoo, protože zvířata jsou prostě tak jako v pohodě a bude tady málo lidí. Tady to je úplně prázdný parkoviště, to znamená, že tam nikdo ještě není. A to je dobře. Jestli existuje nějaká královská disciplína fotografie, tak je to samozřejmě focení v zoo, protože focení v zoo je prostě nejvíc. Je to nejlepší a každý by si to měl zkusit aspoň tak dvakrát ročně. Fotografování v zoo je poměrně dost svérázná disciplína a ze všech těch profesionálních českých fotografů, kteří v zoo fotí, to každý dělá trošičku jinak a vzájemně se jako respektujeme, si myslím. Takže bych řekl, že to můžete dělat úplně jak chcete a já to dělám taky jak chci. Můj systém je jednoduchý. Já na foťáku navolím prakticky tu nejmenší možnou clonu, abych co nejvíc využil světla a zbytek už nechám na foťákovi s nějakou automatickou korekturou, respektive automatickým nastavením pro citlivost čipu. To je celý. A to hlavní, co já vlastně při toho řeším, je to, že se snažím myslet na zvířata. Jo, kdo bude aktivní, kdo bude žrát, kdo se bude krmit, kdo bude třeba dělat nějaké zajímavé věci ve výběhu. A řeším to víc než tu technickou stránku věci. Vlastně se v toho snažím mít hlavně po zvířatech, koukat se jim na oči, ostřit jim na oči a trochu si s nima hrát a mít z toho nějaký zážitek a tu techniku nechávám tak nějak jako stranou plynout, protože ono to je pokaždý tak nějak vždycky stejný. Tohle to je Emu. Nás teď napadla perspektiva úplně jiného focení než jako klasického portrétu, ale z hora dolů. A vyfotit Emu mi právě trvalo 34 minut a 550 fotek. Co je na focení v zoo trošičku limitující, je to, že je potřeba nějaké vybavení. Přeci jenom nejlevnější kompakt nebo nejlevnější zrcadlovka už nemusí zvládnout nároky, které jsou tady ve výbězích nebo i u hejbatých zvířat. Potřebujeme vyšší citlivost, rychlejší ostření, to je jako jasný. A druhá věc jsou objektivy. Ty zoo jsou koncipované pro fotografii, to je jasné. Zvířata nejsou úplně daleko, ale přeci jenom nějaký ten teleobjektiv už je tady skoro jakože nutností. Začal bych portrétním objektivem. Dneska se dá pevná 50 u všech výrobců koupit za doslova pár tisíc, za pár šušňů. To se dá. Pevná 30, ta už je hodně krátká, spíš nějaký delší ohnisko, třeba 100, nebo ideálně 300. To je takovýhle objektiv a přeci jenom už to nějaký peníze stojí. Ale dá se sehnat. Prakticky každá zoo má dneska skvělý plameňáky a plameňáci jsou takový vlastně vstupní bod na focení v zoo. Je to vlastně jedna z těch nejjednodušších disciplín a zároveň nejzajímavější, kdy začne se tím, že se vyfotí hlava, to zvládne každý jako na trénink a potom je skvělý najít kompozici třeba dvou nebo tří plameňáků, když se hádají nebo když jsou na vajíčkách. No, tak takhle jsem právě dopadl tu plameňáku, to jsem se nepočural, ale já jsem tady ležel na zemi. A je hrozně důležitý si uvědomit, že u spousty zvířat je výhodnější chodit z podhledu, tak abychom koukali přímo na zvíře. Já to moc často nedělám, ale řekněme, pár základních tipů, jak fotit v zoo. První, běžte tam ráno. Jo, v zoo strávíte stejně celý den, ale ať už jdete s dětma nebo sami, vždycky je to ráno lepší, protože ty zvířata jsou prostě ráno aktivnější, takže to je jako jasná věc. Tip číslo 2, zjistěte si, kde je nějaký krmení, protože u krmení je to zábavnější, tak to je jako taky jasný. No a pak ty technické věci. Dejte na to pozor, abyste fotili tak rychlým časem, který udržíte. Jo, když fotíte nějakým teleobjektivem nebo delším ohniskem, zkrátka potřebujete rychlejší časy a ať nemáte ty fotky rozmazané, byla by to škoda. No a přemýšlím třeba sériové snímání, to jsou takové podrobnostky, které vám pomůžou udělat lepší fotky. Jo, zapnu foťák a jedu sérii, prostě nabuším tam 20-30 fotek a ona jedna vyjde, jedna bude ostrá. Takže to jsou takové ty drobné momenty. A poslední věc, je dobrý fotit z podhledu, to je jako vcelku jasný. A co je taky důležitý, ostřit vždycky na oči. Jo, málo kdy je fotka zvířete hezká, když nemá zaostřený oči, to pak taková škoda. Co říct závěrem? No, můžu říct to samý, co se dá říct po každém focení, ale tady to platí dvojnásob, spíš trojnásob, desetinásob. No zkrátka,
za jeden den focení v zoo si člověk odnese strašný množství fotek. Jenom já mám za dnešek 1200 fotek, což je brutální. A určitě ji nechci 1200 opublikovat a ukázat světu, protože to za to nestojí. Ale nebudu jich ukazovat ani 120, ani 20 a asi ani 10. Já si myslím, že ze dneška mám 2 nebo 3 fotky, co chci ukázat, a zkuste to taky. Ukažte 2, 3 nejlepší záběry a uvidíte, že to ty lidi bude zajímat mnohem víc. Takže já se tím jdu teďka probrat.